Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u bookshelfu, což je věštba z knihy. No a já jsem včera, jenž já nevím, kdy budu publikovat tohle video, nicméně při návratu domů z návštěvy od mé maminky jsem na autobusovém nádraží v Turnově v budce našel tuhle tu knížku a ani jsem ještě nemyslel, že bych z ní věštil. Nicméně mám ji tady, Marriage of Putney, nevím, jak se to čte, čínská nevěsta. Ještě jsem do té knížky ani nenahlídnul. A teď to s vámi bude poprvé. Takže se podíváme, co nám chce vzkázat čínská nevěsta. Co říkáte? Jste zvědaví? Takže co nám chce vzkázat čínská nevěsta? Slovo šeptal a odstavec zní. Její tělo bylo symfonií štíhlých nohou, jemných ženských křivek a nádherně plných prsů. Jsi mnohem lákavější než Čenkvavovy hostiny, šeptali ochraptěle. Hodování hodné krále. Takže zdá se, že tento odstaveček je o obdivu ženě. Nicméně ten odstaveček mi taky říká něco o stereotypu nebo o nějakém ideálu, který máme, nebo kteří mají muži, řekněme. A těžko se do něj můžeme, nebo můžete, já těžko nemám prsa a vůbec nehodná krále, ale do které se člověk marně snaží jako vtěsnat. Co s tím? Co s tím? Slovo poslouchala. V dětství trot poslouchala ten příběh mnohokrát a představovala si den, kdy se nějaký funky, nevím, kdo to je, zadívá na ní a na první pohled se do ní zamiluje. Tenkrát byla ještě velice mladá. Takže se zdá, že to má cosi souvis, má to jakousi souvislost s láskou a představou, že mé fyzické tělo hraje prim, protože zadívá se na ní a na první pohled se do ní zamiluje. Představa, že musím svůj zevnějšek povyladit. Můj zevnějšek je důvod k lásce. Čím to nahradit mi chodí? A za zdí hlas přikázal palte. Ránem se rozlehla salva výstřelů a odrážela se od kamenných zdí věznice. K obloze se vznesl černý dým a trot si zoufale zkousla kotníky prstů, aby se nahlas nerozplakala. Kyle Renborn, Vicomte Maxwell a pán jejího srdce byl mrtev. Pán jejího srdce byl mrtev. Pán jejího srdce. Možná tam je nějaká archetypální touha po tom, aby mé srdce někdo opanoval. Ještě cítím, že potřebuji nějaký lepidlo k tomu. Něco slepit tyhle střípky dohromady. Zamračil se. Víš jistě, že to opravdu chceš? Tvoje angličtina je sice dokonalá, ale Británie ti bude připadat divná. Tady vlastně hrdinka mění místo svého pobytu. Že se z Číny přesouvá do Británie, zdá se. No a pokud si pamatuju, tak tady se píše. Trot se sice narodila v Macau, čínské matce, ale jejím otcem byl skotský obchodník. Po otcově smrti se jako nemanželské dítě sama protlouká v kantonu v mužském přestrojení. Až anglický dobrodruh Kyle Rambone nabídne dívce formální sňatek, který by měl umožnit slušný život v Británii. Trot tedy odjíždí do Evropy, ale její postavení se ani tam příliš nezlepší. Zdá se, že dívka uvízla navždy v propasti mezi dvěma zcela odlišnými kulturami. Muže v ní vidí pouze exotickou cizinku, ženy jsou nedůvěřivé a Kyleova rodina se tváří nepřátelsky. Mně tam chodí, že vlastně nelze k té lásce přistupovat skrz tělo,
Zároveň mi tam ale chodí, že ti, kteří mají takzvaně to, jak to tady je napsaný, že v ní, že vlastně někdo v ženě vidí exotickou cizinku. Že ten, kdo má nějaký exotický zjev nebo je tím krásným, tím, který naplňuje ty dnešní stereotypy, tak vlastně se potýká s tím, že se lidé zamilují do obalu, ale ne do toho srdce. Takže tady máme vzkaz nejenom pro ty v uvozovkách krásné a v uvozovkách ošklivé. Že je to vzkaz o tom, že k té lásce musíme přistoupit jinak. V prvé řadě, co jsme si už přičetli, musíme zahodit to, že někdo opanuje naše srdce a že to je smysl našeho života. To a pak i tu představu, že kdybych možná žil někde jinde, tak by se mi vedlo lépe. A ještě mi tam chodí to, že Kyle je mrtev, to, co jsme si tam přečetli. A tam mi chodí, že vlastně já musím nechat umřít, jo, tu představu toho, že někdo konkrétní se do mě zamiluje. A měli jsme tam informací od dětství, jo, že já si chovám v sobě nějakou představu o romantické lásce od dětství, která ale je neživá, že nelze tuhle tu představu naplnit. Že je to vlastně něco v tom duchu láska na první pohled, že je to něco jako takové prokletí, které jsme si sami na sebe uvrhli. Jo? Že, já neříkám, že láska na první pohled není možná, může být, ale muselo by to asi proběhnout obou straně a jak často se to stane. Že? Nějaký výsledek ještě mi chodí, výsledek toho všeho. Tady. V to doufám, odpověděla Trot sklíčeně, v Číně by mě nic zajímavého nečekalo. Ještě asi bude potřeba, než se otevře nová kapitola, svíčka nám zasla, ještě než nám začne nová kapitola, vzdát se toho, takové té představy, že mě nic zajímavého nečeká tam, kde jsem. Že já si přeci můžu tvořit život šťastný, bez nějakých podmínek v místě, kde jsem, i když to třeba není ideálním prostředím. Jo? Stezka se prudce stočila s kolem skalnatého hřebenu a v zápětí Trot s Kylem uviděli Hošanův chrám. Kyle se zastavil ohromen krásou, která se rozkládala pod ním. Ohromen krásou mi tam chodí. My nemusíme být ohromeni krásou, ať už chrámů, jako v tomto případě, nebo krásou místa, ve kterém žijeme, nebo nemusíme být ohromeni. Jo, mně chodí, že to poselství té čínské nevěsty tkví v tom, že čekáme na to, že budeme ohromeni sílou lásky, která nás potká. A zatím přehlédneme třeba nabídku nějakého... Já nechci říct pěkného přátelství, ale vlastně mi to teď tak chodí, jo? Že přehlídneme nabídku pěkného přátelství nebo ne ohromné, ale malé každodenní lásky. Hodně mi tam u toho chodí slovo pozornost u té čínské nevěsty, že si máme porovnat svůj život tak, aby nebyl závislý na pozornosti druhých lidí. Pozornosti mužů, pozornosti kamarádů, jo, naučit se víc žít sám se sebou v souladu s tím, kde jsem, v souladu se svým tělem a s tím, jak já vlastně ty věci mám. Což není úplně tak jednoduché, mi chodí říct. No, ale vy asi na to máte, jinak by nám sem neskočila ta čínská nevěsta dneska. Tak mi napište do komentářů, jestli to máte jako zpracovaný, jestli vám tohleto nepřijde jako těžký, anebo jestli se k tomu musíte vracet, jestli je to takový pohyblivý téma vašeho života. To by mě docela zajímalo. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa.